Kybergrooming to není žádné hezké české slovo, ale nenadchne vás ani když ho přeložím. Znamená totiž velmi zákeřnou manipulaci, kdy si útočník svoji oběť vyhlédne na internetu, krok po kroku získá její důvěru a potom z ní vyláká citlivé informace a intimní fotky. Když je oběť závislá, ještě přitvrdí. Těmi fotkami začne vydírat a jeho hlavním cílem je sejít se s obětí na schůzce. Rozhodně se to zhoršuje. Od posledního výzkumu, který byl před 5 lety, sexting narost o 50%. Také další údaje z nejnovějšího průzkumu společnosti O2 jsou varovné. Téměř 13% dětí a teenagerů do 18 let by si mezi své přátele na sociální síti přidalo cizího člověka, pokud by je o to požádal. A 18% by klidně šlo na schůzku, na kterou by je známý ze sociálních sítí pozval. Prostor pro kybergroomingovou kriminalitu tak mají pachatelé poměrně široký. Oběťmi kybergroomingu se mohou stát dospělí, seniori, ale nejohroženější jsou děti. Dneska ten internet má hodně moc dětí v rámci tabletu a samozřejmě i mobilních telefonů. Někteří rodiče to využívají i proto, aby ty děti mohli kontrolovat, aby věděli podle lokalizace, kde ty děti se jim pohybujou, ale na druhou stranu rodiče zanedbávají kontrolu toho telefonu. Protože ty pachatelé, když nám na těch sociálních sítích komunikují s těmi dětmi, tak už to není ta primární komunikace jakoby na počítači stolním, ale už mají messengery, Facebook, WhatsApp, Viber, už to mají nainstalované i v telefonu a komunikují vyloženě s tím pachatelem napřímo ze svého mobilního telefonu. Oni využívají naivity dětí a snaží se dlouhodobě, to je několik týdnů, s nima komunikovat. Oni se ho zeptají, máš doma nějakého mazlíčka domácího? On řekne, já mám kočičku. Já mám taky kočičky. Posloucháš nějakou muziku? On řekne, já poslouchám kapelu Slza. Já taky poslouchám kapelu Slza. A tím způsobem oni získávají důvěru toho dítěte, a to dítě má pocit, že komunikuje s nějakým vrstevníkem, který je mu hodně blízký, protože má stejný koníčky. A to samozřejmě ty kybergroomeři využívají a potenciálně si připravují půdu na to, aby se s tím dítětem setkali. Tady na sexuologickém oddělení psychiatrické léčebny v Havlíčkově Brodě se pacienti se sexuální deviací učí žít mezi lidmi tak, aby neškodili. Většina z nich už má za sebou nějaký ten delikt a většina z nich svůj druhý život vedla na internetu. Tam se totiž mohli stát kýmkoliv, třeba 15letým studentem, anebo majitelem prosperující modelingové agentury. Primářka tady na oddělení sexuologie zná pohled právě z té druhé strany. Ze strany pachatele, který děti obtěžuje. A jeho motivace je prý jediná. Uspokojit vlastní sexualitu. Proč jsou to děti? Protože nemají ještě ty schopnosti rozumět namlouvání, reagovat. A to se vyvíjí až později. A ty devianti hned by se nejraději dívali, hladili, zasouvali a tak dále. Stejným způsobem začal na sociálních sítích kontaktovat dívky i muž v jednom z nejaktuálnějších případů poslední doby. Jednoho dne prostě jsem měla ve schránce dopis od české policie a tam mě bylo sděleno, že vlastně moje dcera byla sexuálně zneužitá jako dětskou pornografii. Byl to strašný pocit, protože teď ani nevím, jestli vlastně mi dávala nějaké náznaky, že se něco děje nebo ne, že bych třeba poznala, jestli má nějaké problémy tady tohoto, co se týkalo. Možná něco naznačila, ale asi jsem tomu nevěnovala takovou pozornost, protože jsem opravdu netušila, že by šlo až o toto. Útočník se snažil získat informace o dětech, děti mu věřili, neprobrali to se svými rodiči a fotografie mu zasílali. On to potom využil a na základě toho je začal vydírat. Popsali se jako nějaká žena a pak vlastně v zápěti na to byly telefonáty, pak jí volal mužský hlas a používal se tím, to vydíral těma fotografiemi, co vlastně poslala, měla poslat ve spodním prádle a už ji vlastně vydíral tím, že to bude rozesílat dál. A co chtěl víc? Chtěl, aby se hladila prostě víc. Chtěl i vlastně přes webku. Chtěl nějaký snímky. A to dělala taky asi? Musela. Já jsem si třeba myslela, že bych mohla mít nějakou zajímavou práci, že bych mohla být modelka. Ze začátku bylo normální, jenom
mi říkal, co bude potřeba, že bych chtěl poslat nějaký fotky. I to je pro něho velice vzrušující. Jo, on si ty fotky ukládá a potom v osamění s ním manipuluje tak, že prostě před ním onanuje, nebo taky ho napadne poslat to dál, vyměnit. A tady se ti devianti odreagují nebo realizují tu svoji sexualitu velice výdatně. Útočník z našeho případu lákal na kariéru modelky i další dívky a erotické fotografie se staly nástrojem k vydírání. Chtěl další fotky a dívku pod pohrůžkou opakovaně vylákal na schůzku. Jakmile už se dostane to dítě do bodu, kdy nějakou tu fotku sdílí, tak už je jedno, jestli to je jedna fotka, více fotek. On samozřejmě vždycky chce víc. A on už jakmile má tu jednu, tak už ji používá k tomu vydírání, kdy mu začne vyprávět, kde všude ty fotky zveřejní, že to pošle na školu, že to uvidí jeho rodiče, známí a samozřejmě to dítě už pak je zahnáno do kouta. Po čase si ten člověk může uvědomit, že může být prozrazen, nebo děvčátko, nebo chlapeček začne vyhrožovat. Já to řeknu tátovi. A už je tam do určité míry prostě veliké riziko, že nejenom bude sexuálně zneužit, ale taky může být zabit. Tady ten útočník tu dívku se snažil navštěvovat i před školou, snažil se ji vylákat, čekat i před školou. Maminka o tom jednání vůbec nevěděla. Asi to, buď to bylo dáno tím, že vlastně nesledovala její chování na internetu, nebo se dcera nedokázala svěřit, protože pak už se dostala do takového kolotoče, že ta dcera měla opravdový strach a bála se svěřit, co se vůbec stane, když by se rodičům svěřila nebo kdyby se svěřila komukoliv jinému. Ona vlastně chtěla, aby to ukončil. On mi řekl, že ať teda přijde, že si o tom promluvil. Ona šla. Já jsem o tom nevěděla. Já byla tehdy vlastně na noční práci. Takže jsem to ani nevěděla, že něco takového bylo. A pak ji vylákal ještě jednou. A to teda už bylo konečné. To mě moc nechtěla říct, ale při jedné schůzce se s ní chtěl líbat. Což teda odmítla a odešla. Naštěstí podezřelou komunikaci útočníka už na podnět dalších rodičů prošetřovala policie a jeho řádění na internetu se chýlilo ke konci. Nemám ještě konkrétní výsledky, jak to nakonec dopadlo, nicméně teď je to ve fázi, kdy je celá záležitost, celý případ projednáván u soudu. Čím více stop ten pachatel na místě činu zanechá, tím větší má policie šanci toho pachatele dopadnout. A dopadnout pachatele v rámci sociálních sítí se policii daří. Co má to dítě udělat, abyste měli co nejvíce stop, nebo ten rodič? No, rozhodně bych kontaktoval policii v prvopočátku. Nesnažil bych se komunikovat s tím útočníkem a snažit se, aby těch stop bylo co nejvíc, ale vždycky bych kontaktoval tu policii, hlavně když je tam nějaký ten sexuální podtext, to bezesporu. No a co má udělat? Má vyfotit tu stránku, napsat si něco? Samozřejmě každý důkaz policii pomůže, to znamená udělat print screeny, natočit to na mobil, nafotit to, ale každopádně zdůrazňuji nemazat, nechat to v tom stavu, v jakém to je a v tomto stavu to předat policii České republiky. Ty lidi musí cítit sami, že se musí chránit. Stejně tak, jako si koupíte kvalitní zámek na dům nebo na byt, protože tam je ta osobní, tam to cítíte. Když jste jako na zahradě ještě, tak je to, už se vám někdo přelez jako nějakou hranici první, ale zahrada ještě pořád jako nemá ten perfektní zabezpečení. Ale v momentě, kdy jdete jako hloubš a už jste jako v bytě, tak ten byt se snažíte jako maximálně zabezpečit, protože to vaše osobní bublina, přes kterou nechcete nikoho dalšího pustit. A úplně stejně ty lidi musí vnímat jako na tom internetu. O bezpečnost uživatelů už ale dbají i poskytovatelé internetu a velké společnosti, jako například O2. My jako vlastně jeden z největších poskytovatelů internetu si samozřejmě uvědomujeme naši odpovědnost a ta společenská odpovědnost pro nás opravdu souvisí s tím, co děláme. Není to jenom o tom, že pošleme někam peníze, ale chceme opravdu, aby ty naše peníze měly nějaký dopad, aby jsme lidi a děti v tomto směru vzdělávali. To je tam, kde jsme nejsilnější, proto jsme spojení s podporou e-bezpečí, aby jsme nějakým způsobem dokázali ty klienty na tom internetu ochránit. Byť třeba jenom tím, že budeme vysvětlovat, jak je internet nebezpečný, jak se mají chovat, aby dodržovali základní pravidla, aby používali silná hesla,
aby je nikomu nezdělovali a podobně. Je to vlastně hrozně tím, že jsem vlastně neuchránila před ničím takovým. Je to jako bych si to vlastně prožila svým způsobem i já. I když je kybergrooming nejnebezpečnější právě tím, jak silnou vazbu dokáže útočník manipulací se svou obětí vytvořit, může to být zároveň i jeho největší slabina. To když se budeme snažit být svému dítěti rodičem i dobrým přítelem zároveň. A dobrý přítel si vždycky najde čas, aby naslouchal.